Tak my jsme samozřejmě rádi za 3 body. V podstatě řekl bych, že jsme celý zápas měli pod kontrolou. Akorát tam v podstatě v poslední minutě, první třetí, jsme dostali do přesilové hry a bylo takový, jako, řekl bych, na hraně, jestli zápas na tu stranu nebo na tu stranu, ale pak jsme taktickým výkonem, disciplinovaným, účelným hokejem udrželi výsledek až do konce a jsme za to jenom rádi. Dnešní zápas jsme neměli jsme takovou šťávu a takový pohyb jako v tom předešlém utkání a 2/3 to vyloženě nebylo ono, na co jsme zvyklí, nebyli jsme tak agresivní na forechecku a pořádně neměli jsme dobrý přechod toho středního pásma, nevytvářeli jsme si moc šance v útočním pásmu a potom třetí třetinu jsme se lehce zvedli, kdy jsme začali hodně soupeře napadat, zvedlo se tempo utkání celkově, ale zase jsme z toho nedokázali vůbec vytvořit žádný moc jako velký šance. Děkujeme našim partnerům za neustálou podporu.